Ahojky všem, zdravím vás tady ode mě z Paskova a dneska bych vám ráda představila náš merch. Náš merch je v prodeji už dlouho, ale trošku ho updateujeme a pořád něco vymýšlíme a přidáváme. A dneska bych vám ráda ukázala všechny věci, které v tom našem merchi máme. Ať už jde o mikiny, trička, podkolínky, legíny a spoustu dalšího. A kdo jiný by vám to mohl lépe ukázat a předvést, než jsou zrovna holky z Čehofu. Takže já doufám, že se vám naše modní přehlídka líbila. Holky byly moc šikovné, myslím si, že to je originální nápad, jak vám ten merch představit. Kdo máte zájem, tak jej můžete nakoupit již nyní na webu www.cehov.cz přímo na odklik na merch, kde je to přímo rozkategorizované na mikiny, trička, podkolínky, legíny a spoustu dalšího. A samozřejmě, kdo byste si merch chtěli i dopředu vyzkoušet, tak samozřejmě máte možnost na mistrovství České republiky Čehofu, který pořádáme v Brně už 6. prosince a budeme se tam na vás všechny moc těšit. Mějte se krásně, na viděnou.